Slezska, kde jsem se těšil moc, tak to bylo v opačných barvách a pro mě to bylo hodně, hodně vypjatý, a protože jsem v Opavě působil a měl jsem o to velké očekávání. Asi to nebylo jednoduché, protože jako tým jsme prošli tím onemocněním, takže to bylo pro nás složitější, co se týče fyzické kondice, a do zápasu jsme nevstoupili moc dobře, nebyli jsme aktivní, Opava byla agresivnější, rychlejší, sbírala odražené balony a nám chyběla odvaha. A ještě před poločasem vlastně jsme přišli o Kubu Pokorného, ale Lašty vlastně chytil v první půli penaltu, což nám vlilo krev do žil. O poločase jsme si řekli, že s tím zápasem musíme něco udělat, ale musíme být trpěliví v defenzivě a vyrážet do breaků a využít nějakou šanci, kterou budeme mít. Ta šance přišla. Byla penalta, Carlos ji proměnil s přehledem, jak Tonda Panenka, a vedli jsme 1-0, ale v zápětí přišla facka od Opavy, kdy Žídek vyrovnal na 1-1 a asi proběhlo to, co jsem čekal, že padly nějaké peprné slova na mou osobu, že to mám za to, že jsem v Baníku a takhle, a že je to 1-1 a jdu do někam a takhle. Já jsem ale cítil, že ta šance ještě nějaká pro nás přijde, a vlastně Martin Filo, který nastoupil do druhého poločasu, byl aktivní celou druhou půlku, tak vybojoval faul před 16. A v našem týmu je, troufnu si říct, tak 5 exekutorů, který prostě mají výbornou kopací techniku, a vzal se to Jirka Fleischmann a já jsem si stoupil vedle zdí, a ta šance přišla. Jirka trefil břevno a já jsem dobíhal a hlavou jsem dal na 2-1, a pro mě je to strašně silný okamžik, protože jednak jsem tady v Opavě působil a teď jsem v Baníku a jsem rád, že slezské derby putuje do Ostravy. Super, derby je naše! Kluci bojovali do poslední chvíle, jo! Jo, je to tak!